pořád mi stojí ještě. Liberec, řekni to prosím ještě. Liberec, jsme hrozně čestní a nevinný. Žijeme v kotlině snů, kam nikdo nevidí. Tak kam chceš dneska ty? Co tak dělat ve středu? Rozhlídnem se z Ještědu. Jedeme do Liberce. Liberec! Krajské město Libereckého kraje. Bydlí zde 442 tisíc lidí. Jablonec nad Nisou. Tady se vyrábí proslulá česká bižuterie ze skla. Velká města tohoto kraje jsou třeba ještě Česká Lípa, Turnov nebo Semily. Tento kraj je převážně hornatý. Jsou zde Jizerské hory, Lužické hory a zasahují sem i Krkonoše. Kromě toho se v tomto kraji nachází i Český ráj, kde je spoustu skalních měst. Dominantou tohoto kraje je nejvyšší vrchol Ještěd. Co se týče vodstva, protéká tudy řeka Jizera, Lužická Nisa nebo Ploučnice a nejznámější je Máchovo jezero, což je hlavně pro Pražany a blízké okolí nejnavštěvovanější rekreační oblast. Co se týká průmyslu, jak už jsme řekli u bižuterie v Jablonci, je zde velice rozšířen sklářský průmysl. A také se zde vyrábí části do automobilů. Díky hornatosti tohoto kraje se zde toho moc nepěstuje, ale zemědělství se zaměřuje spíše na chov skotu, prasat nebo drůbeže. No a teď už na nějaká zajímavá místa. Třeba Sichrov, Hrubá skála, Bezděs nebo zřícení na hradu Trosky. Výlet pěkný, i když krátký, už mě přenes hlavu zpátky. Už toho mám plnou hlavu. Dobrou noc.